Tak už jsme odvezli první várku šrotu. A bylo to asi 350 kg. A tady máme další. Máme tady ještě nějaký trubky a takové věci, takže ještě pojedeme tak dvakrát, si myslím. Dvakrát plný vozejk. A vlastně tady ty pole, to jsou z toho sundavného plotu, který byl tamhle po celé dílce až vlastně úplně nahoru, tamhle k těm stromům. Takže to tam taky všechno ještě dáme. Tady ty trubky. Tohle je jenom něco z toho. Tamhle máme nějaký další. A ještě tamhle za altánkem, za tím stromem, tam jsou taky opřený ještě pole z plotu. Z toho samého. Takže tady ještě nějak vybereme. No, jak se to tady docela vyčistilo. Tady to bylo plný, vevnitř toho bylo hodně. Tady taky jsme něco posundavali ze zhora. Takže super. Už aspoň tři plný tady ty valníčky a plný vozek za auto to byl. Nazdar. Všechny jsme odvozili. Bylo tady toho přes 2 tuny. Včera jsme odvozili tunu 700 a dneska dalších 400 kg. Takže tady to máme hezky prázdný, bez železa. Tamhle byl kompost, to jsme srovnali. A ještě tady uklidím ten zbytek, co tu zůstal. Všechny ploty, co byly naopíraný tady. Tamhle, co byly naopíraný, tak ty jsme taky odvozili. Žádný kov tady už nezůstal. Tady jsem měl ještě tohle z toho, budeme potřebovat do zádu na zahradu, úplně nahoru. Takže to si tu necháme, ale jinak tady byla taky hromada nějakého šrotu. Takže všechno je pryč. Paráda, máme krásný den. Všechno dobrý.